Strana 60, cvičení 2, zadání převeďte, co budeme nyní převádět. Sekundy na minuty, sekundy. Tak to se musím připomenout, jak to mezi minutami a sekundami chodí. Jedna minuta rovná se kolik sekund? 60. Aha. 60 sekund. Takže když 96 sekund mám převést na minuty a sekundy, takže si z těch 96 musím ukrojit 60, jednu minutu a zbude mi 36. Takže 60, to je jedna minuta, 36 sekund ještě zbylo. 47 sekund, to není, to je menší než 60, takže žádná minuta. No a sekundy zůstanou sekundami, 47 sekund. Bečko 76, takže rozdělíme na jednu minutu, to je 60 a 16, takže jedna minuta, 16 sekund, no a 32, tak to je podobného jako tady, žádná minuta, 32 sekund. Pro jistotu zkontrolujeme, máme to správně a ještě se podíváme na interaktivní cvičení. 60 sekund převést na minuty a sekundy. 60 a ještě zbydou dvě, takže jedna minuta, 2 sekundy tady. 95. To rozdělím na 60 a 35, takže 1 minuta 35 sekund. 70 sekund. Tak rozdělte to na. No a ještě, a je to. 1 minuta 10 sekund. Zeleně svítí. 59 sekund. Tak je to menší než 60, takže 0 minut. 59 sekund. No a 86 sekund. Ano, jedna minuta, 26 sekund. Výborně, takže jsme si trošku připomněli převody sekund a minut. No a vy můžete klidně počítat na tady na té tabulce. No a komu to už stačilo, tak jsem rád, že to pochopil.